Se ožratý, jo, jele na tom. Ne, právě, že to není ani registr. Tam nějaký týpek, ne, že tady učuje tady to, že tam dá nějakou částku, že se projede, že vrátí to za půl hodiny. No a my jsme Tak jako jak vy na to máte chybu? Tak já jsem to nevěděl. A jak vy na to máte Nás chybu? neupozornil nic, ale... Jak oni mají jako proč oni teďka mají chybu jako na tom? Dobrý že den, se dobrý den. když jim- Dobrý den. Chtěli jsme se jenom zeptat na takovou otázku, když to někdo... Ano, Provozovatel ano. je v přestupku jenom tím, že umožnil někomu jízdu s tímhle vozidlem na pozemní komunikaci. A provozovatel, řidič, podle zákona 361 z roku 2000 nesmí řídit vozidlo, které není schválené k provozu na pozemní komunikaci a nemá a i když spadá pod registrační systém, nemá registrační značku. Řidič je povinný. Takže tyhle dva kluci jsou podezřelí, že řídili vozidlo, které nemá registrační značku. Tam je automatický zákaz řízení 6 měsíců až 18. A navíc, Pokuta řidič 4 se řídí až dopravním značením 10 a nejezdí po chodníku, že jo? To taky, ale když o tom nebyli informováni, Neznalost zákona neomlouvá. To je úplně jedno. Oni v tu chvíli jsou řidiči. Že je někdo neinformoval, je věc druhá. To už je přestupek provozovatele. Tady jsou dvě roviny přestupku. Provozovatel, že umožnil vůbec tohle vozidlo. Jo, a na dotaz, od koho si ho půjčili to vozidlo, tak odpověděli od nějakého pána. Tak, že jim dal 500. Bez smlouvy, bez ničeho. Takže- čátěz alebo... To nejde, jo? Čátěz alebo... Takhle. Chápeme. Druhá věc. Tohle vozidlo musí mít nějakou povinnou výbavu. Jako jsou směrové světla. Tady vepředu žádný nejsou. Jsou tady utržený kabely. Necháme to Jo? tak, my už valíme. My jsme Mějte se, hezký den. Jo, nás to jenom zajímalo. Děkuju. Naschle. Takže kontrolujte si vždycky předtím, než nasednete takhle do auta nebo do motorky, ať potom to podobně nedopadne. Držte se. Golden Gate.